Jistě nejen mnou oblíbený model Kershaw Leak dostal tuhletu novou verzi. Je to ten, myslím si, že nejhezčí model v kompozitový čepeli. To znamená v té skládaný čepeli s jádrem z D2. A dostal tuhletu blackwashovou verzi. Já bych ji ožel, mě ta původní stříbrná se líbí víc. Ale je spousta lidí, kteří mají tuhletu úpravu rádi. Ona je taková světlejší, možná. Já jsem se dokonce musel pojít na krabičku, jestli je to stonewash nebo blackwash. Stonewash, blackwash, asi správně. Podpis Ken Onion. Je vidět, že ta spolupráce neskončila mezi panem Onionem a firmou Kershaw. Ačkoliv jsme se toho někteří, konkrétně já, báli, když se začaly ve valné míře objevovat jeho návrhy u CRKT. Známá pojistka, jednoduchá. Prostě strčíte šroubek před čepel, ona se neotevře. Jednoduše to vymyslet asi nešlo. Pěkný malý EDCčko s kvalitní čepelkou.